Dobrý večer. Mě je velkou ctí, že tady můžu stát. Takže děku, děkuji, Petrovi za pozvání. A na slédu se tady objevila padesátka. V podstatě, když vidím číslo 50, tak je to pro mě takový obrovský údiv, že jsem se prožil a prokudrcel až sem, protože mi za, za necelý dva měsíce bude 50 právě. A z toho jsme se odpíchli, když škrtneme nulu, Jo, a ještě jedna věc je zajímavá tady. Vlastně bych rád, když koukám na to číslo, vyzdvih své předřečníky, protože já jsem se teda úžasně, nejenom bavil, ale úžasné věci jsem se dozvěděl dneska. A vyzdvih bych zejména Kovyho, protože je moje 22. A když ho poslouchám, když vidím, jak mu jiskří mozek, tak vlastně já srovnám to se svým 22. tak mě napadá, že jsem byl ve 22 vlastně takový veletele. Ve 30 už jenom takový tele. A teď už jenom tak, eh, takový, aspoň doufám. Na těch pěti příbězích vlastně bych rád akcentoval pět hodnot, který je to pět příběhů z mého života, který si myslím, že jsou důležitý pro leadership nebo pro lídry. K tomu bych se taky, tak, taky dát něco řek. Já jsem letos dělal si kurz instruktora nádechového potápění a vlastně měli jsme skripta v angličtině kdežto ten kurz vlastně probíhal v češtině. No a jak jsme neustále koukali do té angličtiny, tak jsme pořád říkali, no hele, když blekneš a ten instruktor, ne, blekneš, počkej, padneš do, jo, padneš do bezvědomí, tak musíte si nejdřív čeknout, čeknout equipment, jo. A takhle jsme Milovan říkal, prosím vás, budete to dělat pro Čechy tohleto, jo. Oni vám musí rozumět ty lidi, takže jsem se snažil a zařekl, že opravdu budu všechny věci překládat do češtiny, Ovšem, co se týče toho leadershipu a lídr, leader, tak to necháme v angličtině. Tak, proč si myslím, že může, můžu předat tady nějakou inspiraci, přestože nejsem ředitel ani velké firmy, ani jsem nic velkého nevybudoval, kromě pár obřích průserů a kontroverzí, to je proto, že jsem přesvědčen, že každý lídr by měl nejdřív dokázat zvládnout sám sebe. To znamená, nejdřív by měl umět řídit sebe, umět se číst. A no, k tomu se dostanu za chviličku právě. Už bych se teď předběhl. Mně vlastně nastartovalo období druhý období nebo období přemýšlení takováhle událost. To byla velmi zajímavá událost, protože takhle se proberete a vlastně nevíte nic. Jo? A je vám nádherně, protože, protože nejste ničím zatížen. Jo? A teď k vám chodí takhle, je tam sestřička, vy ani nevíte, proč jste v nemocnici. Jo? Pípá vám nad hlavou, nějaký pípátko, teď si říkáte že asi, že mě operovali nebo neoperovali, tak nic nemáte, tak vás asi neoperovali. Teď tam přichází doktor, říká vám, s těma koncertama to nevidím. Vy si říkáte, chudák, asi bude mít přeč, přes čas nějaké nestihne koncerty. Jo? A teď se jako vlastně dozvíte, že jste havaroval a to jsou zase pozitivní věci, že oni vám říkají, říkáte, co já tady dělám a, a sestřička říkala, vy jste měl bouračku a já říkám, bouračku? Aha, a v čem jsem jako se naboural? A ono, vy jste závodník a já, závodník? Aha, a co, a co takhle jako závodím? A ona, relí a já, relí, jo, to je dobrý. To jsem vlastně asi vždycky chtěl. Jo? Takže vlastně do takové čistoty jako vám začínají přicházet ty fakta, jako například, že jste ženatej. Aha, teď se bojíte, co přijde. Je to dobrý. Pohoda, tři děti. O, to bude drahý. Takže vlastně takhle se všechno, všechno dozvídáte a s tím bohužel si začínáte uvědomovat vlastně to, co vás trápilo, co vás tížilo, vám začíná kazit kalit radost z toho, z, toho, z toho slavu čistoty po delším bezvědomí. No a samozřejmě, když mluvím o sobě, tak na mě nejvíc dolehlo, a tady bych vyzvedl tuhle hodnotu teď, na mě nejvíc dolehlo vlastně to, kdo jsem, to, v jakém se nacházím stavu v rámci toho, toho protože to probrání bylo jako zření i osobní, a vlastně mi došlo, že jsem těsně pod vrcholkem svých sil. To znamená, že jsem, že jsem napsal asi 250 písniček, pět oper, že jsem pod obrovským tlakem, protože se po mně chce zase psát a psát a psát. A vy víte, najednou vám dojde to, co si celou dobu odmítáte přiznat, že vy jste přes ten pilíř, že ta kvalita půjde dolů, nebo že už prostě ta produktivita nebude taková a musíte prostě přijmout tu pravdu říci tak a teď jsem těsně před totálním výbuchem. To znamená, jsem těsně před koncem vrcholek hory, ten ještě vidím, to je tak na rok, rok a půl, a pak se podívám a tam už je jenom strmej pát. Jo? Takže první věc, která byla důležitá říci, jsem vyčerpán, ani ne vyhořen, ale vyčerpan. Jsem někdo, kdo nechci být. Jsem ve stavu, který mě nebaví. Jsem ve škatulce, která je mi těsná a nepříjemná. Tak, tady máme druhou fotku, druhý obrázek, který nás vede k další hodnotě, o které bych rád mluvil. Abych se ještě vrátil k té pravdě, promiňte, když si lídr sám sobě nepřizná pravdu, tak jeho osobní svět stojí na lži. A potom samozřejmě i ten jeho pracovní svět nebo ten jeho firemní svět stojí na písku. Jo? A tadyhle ta hodnota nás, nám má napovědět statečnost. Ovšem ne statečnost k tomu, aby někdo plaval se žraloky, ale statečnost to změnit. Jo? Protože to nebylo nic jednoduchého. ta škatulka byla velice pevná. Řekl bych zdánlivě až ne, ne, nerozbitelná. No a najednou vy víte, že se změnit chcete, protože když si jenom spočítáte na čas, kolik času obnáší napsat, zaranžovat, naspívat, texty, písně, když to děláte všechno sám u tak velké produkce, tak to znamená, že vy vlastně 24 hodin mnoho, mnoho let sedíte jenom ve studiu u počítače a vlastně ani nechodíte ven, to znamená, jste takový homo jednomístnostnost. A teď co s tím? Protože váš režim je to, ta, vy jste k ničemu jinému nepoužitelný. Naprosto nepoužitelná bytost. Jo? Jenom prostě se tak jako přijít těm klávesám, tak nějak jako pak sedět, jít se jako nadechnout a pak zase jako jít do té postele. Den co den, den co den. Tím pádem žádný řád, tím pádem prostě nepoužitelná osobnost na cokoliv jiného. To jsem chtěl změnit a rozhodl jsem se to razantním způsobem změnit. To znamená naučit se řád, a proto jsem si vytýčil cíle, který jsem samozřejmě zabalil do nějakého dalšího uměleckého hávku, který povedou ke změně. Vybral jsem si nádechový potápění se žraloky. A vybral jsem si zápas s dvojnásobným mistrem světa v tajském boxu, přestože jsem předtím žádný já zápas neměl. Z Za chvíli zmíním i, ale proč. Jo. Já jsem věděl, pro mě nebylo důležitý ten zápas ani vlastně uskutečnit. A vlastně pro mě ani nebylo důležitý se spotopit s těma žralokama. Pro mě bylo důležitý uh, ujít tu cestu a uh, pevně jsem věřil, že takováhle extrémní záležitost mi dá, mi naučí řádu. Naučí mě režimu, jo, typu, že budou pravidelné tréninky. No a protože když ne, tak buď to vůbec neudělám, anebo mě ty žraloci snědí a ten chlap strašně zbije. Což nakonec udělal, ale mně se to vlastně dostal líbilo, protože to bylo hrozně v takovém přátelském duchu. Vlastně stejně jako mě i ten žralok kousl, ale taky v přátelském duchu. Takže mě ten prst nakonec neukousl, neboť nedokousl, protože jsem mu nechutnal z toho že člověk žraloku nechutná. Takže důležitá byla ta statečnost se změnit, protože ten život umělce, který vydělává spoustu peněz, je samozřejmě velice pohodlný. Teď se vám nechce ustoupit ze slávy, protože budete mým vydělávat a tak dál, a tak dál. Chtělo to koule být razantní. Tak a tady vidíte právě kolegu z Finska, jak mě učí e, řádu. A uh, tuším, že mu říkám děkuji, ale mimo jiné je to velice sympatická bytost, tento Finn. Je to spisovatel, který prodal 10 000 knih ve Finsku, tudíž vlastně takový intelektuál. Tak. To, co nutně každý lídr a vlastně každý zaměstnanec, vlastně každý člověk, každá bytost potřebuje k naplnění. Uh, k naplnění svojí vize, to je píle. Bez píle není nic. Píle je podle mě stříbrem života, protože zlatem je láska, takže stříbrem. Jinak bych to tam šoupnul rovnou ve zlatě. Ale šetřme. Takže, co si myslím, že je nejdůležitější, je co nejkonkrétnější vize. Protože je velký rozdíl mezi vůlí a motivací. Myslím si, že faktor vůle je podstatně menší, nebo má ho každý člověk podstatně menší, než když je silná motivace. Když má člověk silnou motivaci, tak i, i človíček bez vůle v podstatě e, dokáže e, nadlidské výkony. Jo? A teď jak dospět e, k té motivaci? Jsem přesvědčen, že silná barevná vize, nejlépe která ještě voní nebo bolí v mém případě, tak. E, tak to vytváří ten motor, který táhne, my dostáváme k tomu potom nějaký, nějakou emoční vazbu, k tomu obrazu, jak v kině, a to nás potom táhne e, vpřed. Já například, když jsem mi nechtěl na trénink, jo, ráno už jsem byl bolavý celý takový, teď už to trvalo třeba čtyři měsíce ta příprava, že jsem stal a když jsem si říkal, ježiš, dneska kdybych trošku zamarodil, ale ta silná vize, jak dostávám od toho nějaká víc než je zdrávo, mě vlastně z té postele vytahla. Jo. Stejně tak silná vize, že ty žralocy mě pokoušou, nebudu-li dostatečně trénovat nádechový potápění. To znamená, byly to každodenní tréninky, to trvalo rok, ta cesta mě skutečně proměnila, tak, jak jsem věřil a doufal. To znamená, silná vize, barevná vize, co nejkonkrétnější vize, to je, to je taková živá voda na vaší píly, nebo na píli vašich zaměstnanců. A Gung. To je sopka na Bali, kterou bych rád uvedl další hodnotu. Takhle se jednoho dne houpu na židli po, poblíž sopky a najednou z té židle téměř spadnu, tak jsme běželi se podívat, co se to děje asi 12 km za námi a dělo se toto. Hořel horizont takhle. To jsem si říkal, tu už ani toho mopera asi nenakopnem. A v rámci takového pohledu vlastně se zamyslíte nad tím, kdo jste. Mě na to, že já jsem čekal, že tam zůstaneme, takže jsem si říkal, hm, a vlastně ani, ani, jsem mi nepřehrával nějak celý život, jenom jsem se ptal po smyslu svého života. Co jsem vlastně předal, proč jsem tady jako byl, jo, chvilku jsem znervozněl, pak jsem si říkal, no, ale tady to bylo dobrý, hodně minusíků, pár plusíků, teď to se nestihnu, jo? to stihne někdo jiný potom, až to bouchne víc. Tak, tím bych chtěl uvést další hodnotu, a to je smysl. Jo? Protože myslím si, že základem skutečné radosti, ať už je to radost z práce nebo vůbec radost z životě, je smysl. Jo? Je to skutečná radost, je radost duše, kdy vaše bytost je, není to radost toho, že si koupíte auto, je to opravdu prožitá, hluboká radost, duševní stav spíš. A, a mě právě na začátku té cesty přestalo dávat smysl to, co dělám a to, jakým způsobem to dělám. Jo? Takže e, jsem se začal pohlížet, co bych mohl dělat jinýho, objevil jsem mentální trénink, objevil jsem duševní síly, hry podvědomí, vědomí. E, bylo to blízko, blízko e, mýmu původním povolání, zpěvák, interpret, hu, hudebník, takže vlastně jsem to tak jako prokombinoval a vlastně našel jsem si další smysl v tom, pomáhat lidem e, v tom e, nalézat nebo objevovat jejich vlastní duševní síly a jak s nimi můžou pracovat. To znamená smysl. Mimo jiné, co, má, co je, je poměrně zajímavá věc na té celé cestě, kdy se otočíte zpátky za vašema cílema a říkáte si, v čem tkví, tkvil jejich smysl, tak dnes například, po tom, co si můžu hrdině říct, že jsem ale se a tahal jsem je za ploutev, že tohle už bych třeba v životě neudělal, protože to vůbec nedává žádný smysl. Jo? Taky nikdo ke mně nepřijde a aby vám ukázal, jaký je jeho systém mentálního tréninku vynikající, tak mě bude tahat za nos, aby, abyste vy viděli, jak je to perfektní. To znamená, takhle hloupě v podstatě na mě teď zpětně působí to, že jsem se vozil na žeráloku za ploutev. Myslím si, že se za ploutev nechytá. Jo? Stejně jako ty automobilové závody třeba mi teďka už tolik nedávají smysl prostě bourat do stromů je to prostě jako bych se, ale ne za každou cenu. Takže to je smysl. Hodnota, kterou bych chtěl taky vypíchnout. No a tady si říkáme, jízda na kole, co to tak může být? to je další hodnota, kterou bych rád uved tady jako pátou, jestli umím dobře počítat. A Kolo proto, že takhle vycházím z restaurace, kde jsem byl na obědě, a najednou u mě zastaví bicyklista. Takovým smykem až skoro. A měl nějaké černé věci na sobě, nějaké hvězdičky, různé takové označky. A teď na mě začal mluvit nějakým jazykem a potřeboval mi sdělit, že jsem zlý člověk a nacista. Jo? Ale protože to byl pravděpodobně politolog, tak na mě mluvil jazykem, kterýmu já jsem vůbec nerozuměl. Navíc jsem byl ve výborný náladě, jsem takhle vycházel jak tučňák z té restaurace a na najednou A teď ten člověk... A já, počkejte, prosím vás, zadržte. Já vám vůbec nerozumím. Já vám nerozumím ty slova. A, on. a teď pořád na mě takhle... Samozřejmě uh, jsem ho nepochopil, Pokusil jsem se mu vysvětlit, že to je hrozně nešťastný způsob komunikace tohle. Říkal jsem mu, hele, dívej, ty máš kolo a já mám taky rád kola. To znamená, kdyby jsme spolu třeba si řekli, to je vole, kola dobrý, a teď bychom spolu začali jezdit na kole. Jo? A teď bychom spolu jezdili třeba měsíc na kole a, u činnosti, kterou milujeme oba, která nás spojuje, to znamená, našli bychom něco, co nás spojuje, a že bychom třeba zjistili, že já nejsem takový debil, jak si myslíš ty, a ty vlastně nejsi takový debil, jak si teď myslím já. I když ten člověk možná vůbec samozřejmě nebyl debil. ale. A pak, kdybychom se takhle zpřátelili přes to, co milujeme jako lidský bytosti, možná bychom mohli začít opatrně řešit to, co nás rozděluje, aby jsme se nezranili, jo? Nesnaží žili se převálcovat jeden druhýho, ukázat si prostě, kdo je lepší ve svém názoru, ale naopak opatrně vysvětlit. A pak já bych mohl říct dokonce i na některý z tvých názorů, protože to je zajímavý, to mě nenapadlo z mýho úhlu pohledu, a ty možná by si mohl říct na některý z mých názorů, že může být i pro tebe obhacující. No a tím vlastně tedy chci říct, že... Je velmi silný, nebo za, za nejsilnější, a považuji, když uh, lidi se snaží hledat to, co je spojuje, a v rámci toho pak možná pojmenovávat, co je rozděluje. Jo? Máme 6 minut, 27 sekund dokonce? Tak. Takže uh, je to vlastně trošku takhle i u nás v, v rodině, v manželství, kdy se nám po 8, uh, 28 letech podařilo, Uh, lepšíma stavama, horšíma stavama, všema možnýma stavama, nestavama, probojovat se až do, do fantastické vlastně podoby, kdy i ten můj partner, moje žena, i já víme, že uh, přijít domů znamená darovat kousek, to znamená, zrovna nemám nějakou dobrou náladu, ale vím, že tam je ta moje milovaná bytost, Už tak trošku tomu dám prostě ty snahy ta moje milovaná bytost to udělá taky a ono najednou mezi tím to jiskří a já tohle nazývám láska. Takže to k té jednotě. Já si myslím, že vzhledem k... A to je vyšehrád, tam bydlím. teda zatím samozřejmě mám o dost menší domek. A... Ještě bych možná chtěl říct, tady vlastně zaznělo pár aktuálních věcí, co jsem si třeba uvědomil na kovim. Já jsem si ten faktor uvědomil už dřív, ale dneska jsem si uvědomil dost, dost zřetelně. A to je to, vlastně proč se příliš nevyjadřuji k politice už dlouho, proč nesoudím jiný lidi, protože vlastně já pracuji spíš pocitama. Jo, jo, To znamená, nemám tolik názor, ale mám pocity. A myslím, že je velmi nebezpečný, když, a taky došlo k takovému omilu třeba před 30 lety, když něčí pocity, které jsou vyhrknutý nějak, vy, vystříknuté pocity, jsou vydávaný za názor. Jo? Ten pocit té emoce, a ta nemá s racionálním uvažováním a vyhodnocováním faktů, jako to dělá třeba kovy, nic společného. Myslím si, že dnešní doba bohužel často nahrává těm pocitům, a že i politici vlastně jedou pocit pocit a těch názorů, kdy opravdu, kdy opravdu se jedná o široký schromáždění faktů od těch nejmoudřejších a prostě výběr pak nějakého hlediska, tak myslím, že toho je míň a tím bych možná asi skončil. Tak jo. Já moc děkuji A máme prostor pro dotazy. Dá, dá, dáme. Ano, tam. Tak. Tam, jo. Tak tam, první dotaz tam tady ve čtvrtý taky. řadě. Tak, pardon, já se To Mě tady jedna věc, kterou jste řekl. Jsem ještě nikdy neslyšela. Mám to tady poznamenaný Negativní vize, taky vize. Zaujalo mě, co jste řekl, že vlastně ta vaše vize byla, aby vás nesežral žralok. Jo, že vlastně. A... Uh, ne, ne, ne. Jo. To byla, ano, negativní vize, když mi nechtěl na trénink, ale hmm. ta moje skutečná vize byla k ta sežraloky. Jo, tak, tak... To znamená, ta, ta finální vize byla ten To, to splynutí v jednotě s tou bytostí. To byla ta finální. Jak se netopím, jak mi tam krásně, jak tam vydržím dlouho, jak se s nima mazlim až skoro, tak to, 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 to bylo to finále. Jo, tak, tak teď už Ale na lenost jsem si vzal jo. to negativní, samozřejmě. Kousnout tě, zabít tě, když budeš zlobit a málo trénovat. Jo, že jsem si přece jenom říkala, že aby si dal někdo takovou. Takovou vizi, že aby ho nesežral, žralok a pak do toho půjde. Tak... Ne, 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 já jsem si to šel užít. Jo, já jsem šel testovat duševní síly, mentální přípravu a vlastně ten test, ta zkouška byla v tom, že jsem si to právě šel užít i s tím kousancem. Rozumím, děkuji. Super. Díky, za, díky za dotaz a za doplnění, díky. Tak druhý dotaz byl tamhle v sedmé řadě. Plus minus. Dobrý večer, Jana Your Jorčens. Já bych v první řadě moc chtěla poděkovat, Dané, za to, že jste si udělal čas na, na nás tady a hlavně v létě na naše děti z dětského domova, s kterými jste strávil úplně uchvatný den, který jste Děkuju. obrovsky inspiroval. Trénujete nebo trénoval jste Honzu Tománka. Ano. Věnujete se letem, řeknu, nějakým způsobem lidem, kteří mají něco těžšího než my ostatní v životě. Honza Tománek je handbiker, možná kdo neznáte. Co byste řekl, že pro ně je výhoda? Protože oni jsou obklopení tím, že jsou znevýhodnění, velmi často na ně tak nahlížíme. A my tady máme ale v nich určitě i něco, co odlišuje v té pozitivní, jako v té, z té pozitivní stránky, jak to vidíte vy. No, já bych viděl třeba Honzovu výhodu v tom, že to, co třeba pro nás se ví jako těžká věc, která jako na nás jako dopadla teď jako drtivý impact, tak to pro kluky, jako je Honza, nebo i holky, jako je Honza, to je nic. Protože oni musí čelit každodenně uh, úplně jiným uh, problémům, jo? jenom jak se dostanou do auta, jak se dostanou do schodů. To znamená, uh, v tomhle tom vlastně nás můžou učit určitý lehkosti ve všednosti. Protože pro nás všednost je někdy velice, velice komplikovaná a, a zdrcující až skoro směšně a zbytečně. Moc děkujeme za dotaz. Díky. Děkujeme. Ještě děkujem, děkujem. máme prostor pro jeden dotaz. Tamhle. Tak, jestli zase počkáte na mikrofon. Děkujeme za čekání. Pěkný večer, Prajem. Já mám otázku k té vašej druhé hodnotě. Statočnost k změně. A uh -huh. otázka zní, že či se vám podarilo změnit tu vašu škatulku, o které jste hovorili, kde vám bylo nepříjemno a těsno. A druhá podotázka, že kde jste dneska, v akom stave a v akej škatulke? Tak, škatulku se mi víceméně tak na 90% podařilo změnit, protože znácka se stal blázen. A to je docela dobrý. A ta druhá, ta druhá věc, která byla možná ještě důležitější, mám uvnitř mír kterým jsem neměl. To znamená, mám v sobě mír. Přijal jsem věci, jak jsou, prostě mám mír. A to je jako zázrak pro mě. Já jsem čertí hrozný. Nevypadám teď, co jako dělám, jo. Tak, ještě nám je jeden dotaz. Ještě tady v druhý, v druhý řadě. Jinak, já jsem se teďka neměl možnost docela pravidelně potkávat. A Dan teďka to na prozradím začal malovat. A on vždycky s značením ukazuje nový obrazy, který, který, kreslí a vždycky mi vypráví, jak tři, čtyři hodiny u toho plátna a maluje. Ne, do čtyř. Do, čtyř do rána. A mně se na něm líbí to nadšení. Jakože de facto málo kdy vidím někoho, komu vlastně bude letos 50, že by o něčem mluvil s takovým nadšením. A to mě třeba jako strašně inspiruje. Tady ta uh, chuť prostě k té změně a vlastně dává do toho ty emoce. Dotaz v druhé řadě. Já se teda omlouvám, to nebude dotaz na vás, jo, ale to telecí, netelecí léta, jo, já si myslím, každý jsme si prošli něčím. A mě by teď fakt jako upřímně zajímalo místo tady nějakých díků, ale jako dobrý feedback, jestli se můžete přihlásit všichni vy, kdo jste měli prostě ve sluchátkách nějakou dobu prostě, ať už šlandu, Orlík, cokoliv, kdo jste poslouchali Dana, ruce nahoru. <laughs> <laughs> tak takový je šer jako na leadership konferenci, jo. Panoušku Dana. Děkuji. No a to, to patřilo teďka právě k té druhé hodnotě, k té odvaze právě. Já myslím, že to byla krásná tečka. Díky za to. Daniel Landa, díky. Děkuju. Moc děkuju. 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 děkuju.